Kvůli rekonstrukci Zenklovy ulice vznikla také dlouhodobá výluka tramvajové trati mezi Bulovkou a Palmovkou. Trať z Kobylis tak končí právě na Bulovce. Řidiči tramvají proto jezdí po jednokolejce a navzájem si předávají štafetový kolík. Důvodem ale není sportovní disciplína. Jedná se totiž o bezpečnostní opatření. Do tohoto jednokolejného úseku je vjezd povolen pouze pokud má řidič od protijedoucího řidiče takzvaný štafetový kolík. Řidiči si v dotčeném úseku takzvaný štafetový kolík předávají, to znamená z ruky do ruky na místě potkání. Přijde mi to úsměvný takhle. Asi je to vtipný třeba na neděli, když moc lidí nejezdí a nějakým způsobem to třeba nebrzdí dopravu. Už to trvá hodně dlouho, si myslím, takže jako... Už by to mohlo jezdit častěji právě. Je to taková absurdní štafeta tak trošku. Předávání toho kolíku je vlastně nejbezpečnější věc, co se týče zabezpečení provozu na jednokolejné trati. Určitě je lepší než nějaký křižování podle jízdního řádu, kdy vlastně docházelo k těm nehodám na jednokolejných tratích. V Zenklově ulici nově nastaly také další změny v dopravě. Ty se tentokrát týkají zdejší dočasné autobusové linky. Nastaly změny v náhradní autobusové dopravě X10 respektive X95, kdy jsou ty autobusy nově vedeny přes zastávky Stajskalova a Divadlo pod Palmovkou. Podle dopravního podniku hlavního města Prahy omezení v Zenklově ulici potrvají zhruba do konce září tohoto roku. Kristýna Svobodová, Televize Praha.